Ve čtvrtek 7. května, krátce po 11. hodině dopoledne, začal slavnostním průvodem městem Prostějov 5. ročník studentského majálesu, který pořádali Gymnázium Jiřího Wolkera a divadlo Point. Průvod se vydal městem od Lázní přes Smetanovy sady, Komenskou ulicí přes náměstí Tomáše Garrigua Masaryka a svoji trasu ukončil na nádvoří Prostějovského zámku. Tam se představili zástupci středních škol, aby ze svého středu vybrali krále letošního majálesu. Vy jste jeden z 5 kandidátů na krále majálesu. Proč jste se vlastně rozhodl kandidovat? Tak bylo to spontánní vlastně, byl jsem vybrán jako na akademii, u nás na gymnáziu proběhla taková soutěž akademie, která probíhá každý rok a tak myslím, že našeho předsedu to napadlo, abych vystupovali na majálesu. Během jednotlivých vystoupení musel každý kandidát představit sebe i svou družinu. Já kandiduji s tancem jako minulý rok, loni to byla Lucie Vondráčková, letos je to Iveta Bartošová a chtěl jsem vlastně oslovit tím co nejvíc lidí a jsem hrozně rád, že minulý rok to ocenilo hodně lidí. Odborná porota a diváci vybrali jako nejúspěšnější masku válečníka. V kategorii nejlepší taneční skupina zvítězili studenti Gymnázia Jiřího Wolkera. Na závěr první části programu byl zvolen král majálesu, kterým se stal pro rok 2009 student reálného gymnázia Lukáš Šperka. Na nově zvoleného krále čekala slavnostní korunovace a klíč od městské radnice. Je to konkurence obrovská. Je to konkurence, kde ovšem nemám nárok na to, abych vyhrál. A ten okamžik, kdy budu předávat klíče od radnice, naštěstí jsem nenašel klíče od městské pokladny, bude okamžikem, kdy mě možná ukápne i slza. Poté se král odebral na slavnostní jízdu městem v historickém voze. Odpolední vystoupení na nádvoří zámku, které zpestřila řada hudebních vystoupení, se protáhlo až do pozdních večerních hodin.